Ahoj, vítejte na F-Drive u dalšího testu elektrické motorky. Tentokrát pro vás máme opravdovou lahůdku a tou je KTM Freeride EXC. Společnost KTM se na trh s elektrickými motorkami vydala už v roce 2012 s modelem Freeride E, který vydržel v nabídce do října 2017, kdy ho vystřídalo právě EXC. Model Freeride nabízí KTM i se spalovacím dvoutaktem nebo čtyřtaktem a stále se očekává, jestli budou elektrifikovat i další modely z nabídky. Modelová řada Freeride zapadá někam mezi Trial a Enduro, takže tyto motorky jsou hravé, úzké a lehké. Srdcem celé motorky je elektrický motor chlazený kapalinou, cirkulující ve vlastním okruhu skrze malý chladič. Jeho maximální výkon je 18 kW, maximální točivý moment 42 Nm od nulových otáček a maximální rychlost se pohybuje okolo 90 km v hodině. Jako většina elektrických motorek, tak i KTM nabízí výběr z více výkonnostních stupňů, konkrétně ze tří. První nabízí výkon 9 kW, poloviční točivý moment a maximální rychlost okolo 50 km v hodině. Jako jediný tento stupeň nabízí i rekuperaci. Druhý je nastavený tak, že upravuje míru výkonu a kroutícího momentu podle vytočení akcelerátoru a třetí nabízí maximální výkon i kroutící moment od nulových otáček. Druhý i třetí stupeň nabízejí maximální rychlost mezi 80 a 90 km za hodinu. U KTM mě velmi nadchla kvalita baterie a způsob nabíjení, který jsem u konkurence ještě neviděl. Výjimatelná Li-ion baterie nabízí kapacitu 3,9 kWh a dá se s ní jezdit pod plným plynem na třetí stupeň více než 30 minut nebo kombinovaně až 2 hodiny. U crossových motorek se ne příliš často uvádí dojezd, ale právě motohodiny. My jsme to stejně přepočítali a reálný dojezd se pohybuje okolo nějakých 40 km až po 80 v závislosti na stylu jízdy, zvoleném výkonnostním stupni a váze jezdce. Způsobem nabíjení to u mě KTM vyhrála na plné čáře. V motorce totiž obdržíte originální rychlonabíječku, která nabízí tři možnosti nabíjení – Fast, Normal a Storage. Při nabíjení na Fast se baterie nabíjí do 85% kapacity a zabere to pouze 30 minut. Na Normal se nabíjí na 100% kapacity za hodinu a čtvrt a Storage udržuje baterii na stejné kapacitě tak, že se nevybíjí ani nenabíjí. Společnost garantuje 700 nabíjecích cyklů na 100% kapacity, potom je možný pokles třeba na 85%. Toto číslo se ovšem může měnit v závislosti na zacházení jak při užívání, tak hlavně při nabíjení. Co se týče jízdních vlastností, tak KTM se hodí na jakýkoliv typ povrchu, ale nejbližší je samozřejmě hlína a nějaký členitý terén. Co mi malinko scházelo, byla vyšší maximální rychlost, protože motorka se na maximálku vyšplhá velice rychle, ale pak už vás nepustí ani o kousek dál. A to je škoda, vyšší rychlost by jí slušela. To ale nemluvím o jízdě na trati, kde maximálka nehraje až takovou roli, ale jde spíš o odpych a ovladatelnost. A v tom EXCčko opravdu exceluje. Dokonce tak, že dělá vážnou konkurenci profi spalovacím motorkám do 250 kubických centimetrů a při závodech ve sprintu umí držet krok s motorkami do 150 kubických centimetrů. Cizí nejsou ani další skoky a v čem motorka jednoznačně vyniká, jsou výjezdy do kopců. Díky velmi citlivému plynu a snadnému dávkování se vyšplhá téměř kamkoliv bez sebemenších obtíží. Rám je trubkový v kombinaci s hliníkovo-ocelovými kompozitními odlitky, takže je motorka velmi bytelná. Vidlice je VP Explore s průměrem 43 mm se zdvihem 250 mm a zadní tlumič VP PDS, který chodí 260 mm. Na předním kole jsou čtyřpístové kotoučové brzdy s průměrem kotouče 260 mm a vzadu dvoupístové a 230 mm kotouč. Mnou testovaný model váží 111 kg. Určená jak pro profesionály, tak pro začátečníky, protože je velice snadno ovladatelná. Od dodavatele ji dostanete se všemi potřebnými díly pro provoz na silnici a v případě jakýchkoliv problémů se můžete obrátit na tři autorizované servisy KTM. V Praze, v Brně nebo v Liberci, kde se specializují na elektrické modely. Cena testovaného modelu se pohybuje okolo 300 000.
Za dobu, co jsem se na motorce projížděl, jsem se do ní zamiloval. A mít na ní peníze, tak neváhám ani chviličku. Na silnici je hravá, poslušná a když za ní vezmete, tak umí i pozlobit. A při jízdě na polňačkách a v lese jsem nemyslel na nic jiného, než na to, ať ji nemusím vracet. Nevěřil jsem, jak moc je obratná a co všechno jsem zvládl vyjet. A když k tomu připočtu tu její tichost, která zanechává úplně jiný pocit z jízdy, tak vážně doporučuji. Nemluvě od ní na trati, když jsem si říkal, že to nebude až tak úplně ono, ale právě naopak. Ve chvíli, kdy se nemusíte soustředit na spojku a přeřazování, tak si hlídáte jen správnou stopu a ždímáte ji na max. Nestačil jsem se divit, jak mi vytahala ruce po třech kolečkách pod plným plynem. Ještě, že mi ji sebrali tak brzy, protože by to asi nedopadlo dobře. Velice se povedla a vřele doporučuji.